Jebe pivu. Čaute. A mám pro tebe SI3, jestli máš Minecraft. Kamo, ale rozprávaj hlasnejšie. Jo. Díky. Fortune dává víc, že jo? Mhm. Tak pro tebe mám Fortune možná. A jestli s tím budeš těžit, tak je to dobrý. To je jedno. Natěžíš mi s tím Irony teda? A ty si nevieš naťažiť. Já postavím cestu třeba. Dobre, to ti naťažím. Kde jsi? Tady, na. O, ten týpek to... A na čo mi to bude? A vidíš si, a víš, že budeš těžit ještě víc. To mi je jedno. Už to nemám, už mám 52 železa. Aha. Ty mi nemůžeš dát, já to budu těžit já. Už si to nedám, už je to moje. Já to ukončím. Ja to ukončím. Noob. Zítra možná bude livestream, ale jelikož docela dobře hrajem s Janem, takže jako asi bude zítra možná livestream nebo zase videjko. To skôr ten livestream. Zajtra by sa mi skôr livestreamovať chcelo. Kama, ty čo robíš? Neposlal cestičku na stred. Cestička nikde. No tak jako potřeboval bych ty irony, abych mohl těžit dřevo, víš. Tak počkaj. Kam Tu máš 30. Máš je 15. Tam máš 15. Bylo to slyšet? Aha. Nechme si krknout. Aj, kamo. Jo, kanál budete mít popisku videa. A ty jsi začal točit? Ty taky to? Teraz som začal. Až teda? Lebo z nejakého dôvodu mi nešlo dávať na YouTube video. Neviem prečo. Ale já jsem jako točit teďka Minecraft. Akože točím Minecraft. No, ne jako, že si točil jakoby i předtím. Jako teďka, ten krystal. Nechápem. Jestli to točíš, ten krystal. Jaj? Tak, aha. Točíš? Aha. No, to je Dobre. ale máme na mapu Alpha. To máš ty, ja mám kit minera. Takže Jsme s tím byli. tak. To vidět mining, dáno Egra. Zajtra bude livestream, u mňa bude hype 20 subs. Na tom Survival Games. No. Ne, já jsem spadl, Joe! Kámo, u teba bude hype. Koľko subs zajtra? Nevím. Jako mám 100 skoro. Tak u mňa bude 20, ja mám 0. Já jsem spadnu dolů, budu mi říkat, že jsem noob a no, tak našemu budou to říkat asi víc. Tak ja si kúpim. Kamo, budem sa hrať na duba. Natřed autem. Jdem. Hej, buď natřed, buď rád, že nemáme jako tam ten tým. Počkaj, hľadám ti kvice. Hľadám ti kvice. Jo, hrozný jak prac. Ani to prace není tak hrozný. Kamo, kde sú tie kvice? Že tam ten tým byl hrozný. Aha, ale kde sú tu tie kvice? Cože? Kde sú tu tie kvice? Pojď natřed, já. Ale ja potrebujem tie kvice na jedlo. Na co? Na jedlo. No, u nás v bejzě. Ale kde u nás? V tom, jak kde jsi? Tady vidíš jídlo. Dobre, sorry, ja mám ja mám texture pack a potom to vidím ako nejaký počítač. Tady
ty voda. Fail, sorry. Pojď nášet, ale. No už jdu. Kámo, chytni ho ne, chytni bossa. Jakože Blue Team už zabil. Tak jakože tady mají ještě jinýho bossa. Pojď, dělej na střed. Veď už jdu! A jdi doprava. A tam je boss. A tam je týpek. A toho týpka musíš schodit do toho bossa. Ty alinejmujom. A já vím rozprávať. Napravo. Jo, napravo, hele. Kamo, napravo a idem naľavo. Chápeš? On ma zabije. Takže ten týpek zabil, kdybych ti nepomohl. A kdyby mi nepomohl ty, tak mě oni zabil stejně jak ty tak. Takže oni nás zabili, mi chceš povedať. Dobre. Tu vidia, že nevieme PvP. Ano, zabil bossa pod do něj. Do toho týka. Ty jdeš na vody. Kámo, ale musíš chodit prostě na ten šet, ty si těžíš věci, ne? No a? Máš nějaký problém? Ale každý si začátku sbírá věci, nie iba ja. Ticho. Žlutý se nabehol. Au. Nepadám. Já se podle teba čo pokúšam. Máš nějaký věci, ale nevím. Mám 8 dia. Tak držím. Počkaj. Máš další díl. Ale tak nemá, protože... Já si vypnem ten. Počkajte, vypnem si češrpek. Nějaké důvody. Kámo, já si musím vypnout ten češrpek, aby mi to začalo lagovat. Suny, ten ho teda do vody. Kolik máš teda dia? 8. Tak si udělej a máš. A mě udělej taky máš, aby se to chrání. Ešte čo nie? Že? Hovorím ešte čo nie. Udělej prostě. Korumpáš sobě jovný meč a to sobě meč, aby se tě mohl chránit. Aby tvoje video bolo zábavné a moje by bolo nudné, čo? Nády ty budeš mít meč a ty budeš těžší. Nebo jako... Jak chceš? No to je jedno, já to nebudu těžit. Dobre, tu máš diameč. To si ty? Protože ty už máš názvu, že asi neumíš PvP, nebo jako... Ty neumíš PvP, ty kurva. A to jako tobě to moc nejde, ti říkám, jo? Neříkám, že... Ty buď ticho, lebo ani ty nevieš Tak jo, PvP. tak mi buď pomoct, radši si vykrátím hlavno. Mám se Čo chceš? Tam chod domov. Ty jsi schodil kudy, jaké? Chod domov. Jsem doma. Ty nenatáčaj video. Lebo nevieš proste. Jdem na vše, když těží teda. Kamo! Aby bolo moje video nudné a tvoje je zábavné, čo? Cigaň. Tak to využívať. Když krumpáš, já to budu těžit, já jsem ti říkal, že to klidně budu těžit a dej mi krumpáš. No a potom mi z toho diamantu nedáš ani kus. Já ti natěžím tobě taky dia, tak mi jde. A jako bude mít o jeden dia, budem přicházet. Jenom PvP. A jak říkal tady pán, tělej spadnul. Dělej ovotož se a bousni ho. Homo sapien. Homo sapien to je. Já jsem ho skoro zabil. To je Homo sapien, ten kámo. Víš, co to je Homo sapien? Áno. Kamo, ty si Homo sapiens sapiens alebo Homo sapiens? To je úplně jedno. To je úplne jedno. Ty víš, jak je to teleport A? No. Jak je to oko pod nevím. Tak když ty ho přejmenuješ, tak to je úplně jak oko, normální v tom. Jak normální prostě v singlu. Víš co, jako hodíš. A No viem. Ty no, tak to ti to uděláš, že přejmenuješ. Takže to je dobrý. Jenže dneska to nějak nejde. Jsem moc kdo hráte. Už jsem unavený.
Kolik máme na dítě trvat, nedá to nevadí. Ještě iba 9 hodin. Juj, kamo. Aha. Kamo, to jsem dia. Cože? Hovorím, tak jsem dia, nikto. Nemal som jedlo. Nevedel som utiecť domov. S 8 diamantmi. Ten typ by mě dal 30. Tak to má. Kamo, PvP nemám, dobré. Se to říká, ale mi nevěří. Spadol. Jo, ono. Jo. Ty jo, a ten druhý toho jsem schodil taky. Pekne, chlapci. Dali sme to. Kutli. To se tak nedalo, protože mají oko. A čo teraz, nech majú oko? Šašrani jedni. Zašrani. Vidíš radši ty dia. Ja by som bol ticho na tom mieste, ty zašrani, nezašrani. Já si dám asi minera, já nevím. Basta, nechoď tam! Neumíš PvP, si říkám, ne? Umíš nechoď. Dělej oknem já, ty oknem. Jo, ten jeden down. Ten jeden down, koukej, bum. Pekne. A druhý ťa zabil. No a byl Jura Filemana, protože já jsem umřel dřív, než on mě zabil. Než jsem ho já zabil. Počkej, já jsem umřel dřív, než on mě zabil. Já jsem umřel dřív, než jsem ho já zabil, takhle. A zase ide na nás full diač. Aj dvaja, tak toto video nebude zábavné, čo ti poviem. No to už můžeš rovnou těšit, jako. To mi bude na čo? To mi bude na čo, keba zase zabijú. Už sa ani na stredne dostaneme. Hej. Gratulujem, už sa ani na stredne dostaneme. Tady to video můžu pojmenovat jenom keci. Tady to video pomenujem prvý diel a nuda. Kámo, ty, on je furt dělá zdrhá, prostě to nechápeš. Hadni. On je furt dělá, čímí na mě s dřevem, vole, začne si stavit větší cestu a pak... On ma shodí s lukom. Chápeš? A chápeš, že on jde na pár... Čumek mě okno. Akože furt dia, ale som nubovia. No tak tady to je fakt noob, jako jo. Jako nic ti nechci... to spadnu. Dělej spavni se. No tak se dál pochůd. Tak tady to nebylo zábavné nic. Hadni. Pokud to Jirka neofne teda. Tak to bude zábavný hodně. A pokud mě pak nevyšere věci. To nevadí, já jdu do něj do kočíka. What the fuck? Ten týpek spadnul. A ja? A ja som zomrel. Jo. Dobre, kamo, dajme volačo. Ukončím toto videjko. No jako bylo to zase malý. Ty to chceš ukončiť? Ale bude další video z krystalu, to budeme natáčet za chvilku. A zatím... Ty to chceš ukončiť? A jdem na krystal zase? Kamo, ja som to ešte neukončil, o tom vieš. Cože? Ja som to ešte neukončil. A jak to, že ne? Lebo to je krátke video. Já jdu krystal 20. Dobre, takže čaute.